A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniel Dangle. Daniel Dangle je kolega herec původně. Původně, ano. Ale věnující se všemu možnému a kromě herectví, který jste dělal i dubbing a tak dále, takže i to jsme absolvovali společně. Dokonce jste byl v divadle v Košicích, ne? Ano, ano, nějakou dobu ano. No a pak jste se začal věnovat takový, bych řekl, autorsko-produkční práci. Vy jste vlastně člověk, který jako první uvedl partičku na Slovensku, že jo? Tak je to, no. Já nebudem odpovědat tak stroho, len ano, tak je to. Ne, to můžete i stroze a já se pak přestanu ptát. Aby jsme si oba odpočali, takzvaně. Jasné. Já pak vždycky závidím tomu hostovi, že může takhle odpočívat. Ale ne, že jste uvedl partičku, pak jste ji dělali tady v Česku. Ano. A já vám musím říct za sebe, já jsem si vás všimnul samozřejmě už dřív, ale co mě zaujalo, a to si myslím, že v tom jste úplně jedinečný, když se smějete. Já. Ne. Ne, tak když jsem vás viděl poprvé, když jste se zasmál, tak já myslel, že se vám něco stalo. No, protože vám se skutečně, a neberte to ve zlým, jako já vás mám velice rád a vážím si vás, ale vám se jako rozpůlí úplně v obličeji. A půlka hlavy jde nahoru, půlka dole a zůstane jen smích. Ja keď som sa prvýkrát videl, tak som tiež si myslel, že som kreslený ináč. No. Keď som sa prvýkrát videl, ja sa nenávidím na seba pozerať, ak ne, sa smiem. Ja taky, ja to sa tak nesmieju ani, ale... No, ale... Ne, ale ja když som to videl, říkal, ja milujú ľudí, co sa takhle umiejí smáť, ale u vás som si řekl, není to moc, tohle to už. Viete čo, ono, mne častokrát nevadil nie ani ten smiech, ale keď pozerám, jak idiot na tých ľudí, čo robia, a keď sú na tej scéne, ja sa im snažím pomáhať, lebo to má potom taký ten výraz, skôr taký, že... Jo, že jste s nima jako angažovaný. Taky, no, angažovaný, potom, teda předtím vyzerám tak polodementně a potom, když se smějem, tak už je to komplet. Ne, ale vy, když se smějete, ono to nevypadá dementně, spíš to vypadá, že je to důsledek nějakého úrazu třeba nebo něco, protože to je strašně obrovský smích, jakoby. Udělejte. Ha. Vy sotva takhle odevřete pusu. No, tak... Ale když se smějete, tak to letí. Já totiž to mám k tomu ještě kompletně celý pohyb, lebo já většinou trestnem do toho stola a to má odstartuje, no. Čiže to je... Vy to vlastně máte jako takovou celou gymnastiku. Jako zážitu takovou. A třeba tak doma, když jste s paní a zasmějete se, tak taky tohle? Mám to při nedělnom obědě. Při nedělním obědě? Ano, tak jakože keď si něco zahlásí, něco vtipné, alebo tak zvyknem prepadnout do směchu. Jakože já jsem ten typ, čo chytí záchvat rehotu. No ale teďko vlastně máte další novinku producentskou, bych řekl, že jste udělal dokument, že? Ano. A o vašem slavným hokejistovi, o Pavlovi Demitrovi, který bohužel zahynul v té Jaroslavli, že jo? A co vás vedlo k tomu najednou zkusit takovýhle úplně jiný obor, jako je dokument? Tady máme z toho asi ukázku nebo kousek. Pamětám si samozřejmě, když dal Pavlo ten čtvrtý gól, to bylo potvrděné, lebo to bylo zostávala nějaká minuta a pomohlo. To je gól, co dal nám, že jo? Ano. To je, když Slovensko vyhrálo, ano, bylo bronzový. Tak pro mě je to bolestný se na to dívat, ale dobře, no. Pro mě je to už součást filmu, čiže jsem z toho taky... Jo. Taky trošku no, ale co vás vedlo k tomu, že jste se pustil do produkce jako dokumentárních filmů, i když samozřejmě chápu, že to je velká postava slovenského hokeje? Já jsem si položil takovou jednoduchou otázku na začátku, že kto na Slovensku byl za posledních několik rokov taká silná osobnost, že tak ten náš národ nějako spojil dokopy? Fico, ne? No veď... Ne. Co? No, ne, co? Čo, však nespojil nás. Vás nespojil, on říká, že vás spojil? On o to říká? No. A to ještě nemusí být úplně pravda. Nevím, no. No a my jsme některý není úplně radí, ale a vím, že aj vy nie úplně. Nám je Fico hodně jedno. Ano, jasně, vím. My máme ale, svoje starosti tady. Ale my máme málo takých osobností, které také stělesňují taký slovenský ideál, ale to ten Pálo trošku bol, čiže... No to byl určitě, no. To máte pravdu. Čiže preto. Proto. No dobře, a tak to znamená, že to bude nějaká další nová etapa, že budete také dělat slavný slovenský osobnosti, anebo... Ne, to byl taky jeden výstřel, by som povedal, a teraz chystáme taký film už hraný a komediu, čiže na to se těším velmi, no. A o čem?
To je taký skutočný príbeh, ktorý sa stal na Slovensku a myslím si, že sa mohol stať len na Slovensku, no. A čím to, co je tam to specifikum, že to mohlo byť aj na Slovensku? Čo vlastne, ono to mohlo byť asi všade, ale v princípe to je to, že taký ten princíp toho revizora, že príde nejaký človek niekam a zmetie skupinu ľudí, popletie ich takým spôsobom, že... A to že... ako myslíte, že je tam na Slovensku? Nie, to je asi, je to celosvetové, ale špeciálne toto vzniklo na Slovensku a tak to je, to, preto nás tá téma baví. No a co tomu říkáte tam teďko tak politicky? Na Slovensku? No. No, vy jste myslel v Maďarsku? No, Maďarsko je to horší, jak na Slovensku. No, to je. Ale, no. Ale bez ohľadu na to, ja mám pocit, že na Slovensku jsme tak v takým dlí. Jsme teraz taký unudení z toho všetkého, mám pocit. A to je najhoršie štádium, ktoré môže byť. No, ja mám pocit, že sa všetko uspalo a nic sa nedeje. No, tak teď jste měli volbu prezidenta nedávno. No, tak to bolo také... Máte novýho prezidenta, to bolo tam jste si polepšili. Trošku, áno. Je to, pravda, to... že výchozí pozici jste měli tak výhodnou, že si pohoršit nešlo. No, to z toho fakt nešlo, no. To fakt nešlo. Zase vy jste si pohoršili. My jsme zase si... A víte, proč jsme si pohoršili? Aby jsme si příště pohoršit už nemohli. Čili my jsme udělali tenhle slovenský trik v podstatě. Ono to vždy jde, to je na tom, že člověk je překvapený, že to je ještě vždy věc. Že se to najde, že jo? No, ale, no tak dobře, tak neříkejte, že to tam je uspalý. Máte novýho prezidenta. Ano, ale mám pocit, že ľudia tak na to nejako už prestali reagovat, že ich vůbec politika nezaujíma. Všetky politické relácie, které byly na komerčních stanicích, jsou zrušené. Ano, čiže... to tady jsme udělali taky. No, zaujímavé to je také. Ale to je zajímavý z hlediska těch médií. Protože politici, když jsou ty relace, tak tam buď chodí, anebo podobně, ale u nás teda máme relaci politickou většinou, do kterých chodí politici, ne tolik, už se to zlepšilo, ale takovou tu relaci o politice s nepolitikama, to nemáme ani my. No to ani my, no. Ale mám pocit, že jsme taky unavení z toho a to je nejhorší asi štádium. No dobře, a když jsme unavení my, tak je to něco než, vy jste unavení vy, že jo? Vy jste mladý. No tak ale to... Tu někomu zvoní, no, no tak ať si to vyřídí. To možná bude někdo ze Slovenska. možno volá ten Fica. A říká, stopni toho dangla tam, hele. Ne, tak ale tak ona určitá skepse a letargie je pochopitelná, lidi nemají důvěru v to, že se to výrazně zlepší a podobně. Ale... U nás se právice úplně rozfrckalo na Frankfurtce, to je u nás je to také, že už... No, nebo to silnější máte levici, vy máte vládu jedné strany. Chvála Bohu. No, po tolika letech jste to zase zkusili. Vrátili jsme to zpět, no, tak to si my tam žijeme na tom Slovensku. Já vím, ale na druhou stranu, tak máte z toho dobrý pocit, nebo máte pocit, že taky přechodný období, nebo... Ja unavení sme z toho všetci a ja som z toho trošku unavený. Neviem, ja vám úprimne poviem, že keby dnes boli voľby na Slovensku, tak neviem, koho mám voliť. No to my tady máme každý voľby. My to říkáte ako pecku, hele. Dobre, ale máte tu všelijaké také srandovné veci, jak toho takého cudzokrajného pána, ja si neviem, Okamura. No to máme, tyhle srandy máme. No však aspoň sranda sa dá voliť, keď už nič iné, no. Tak si ho tam vemte. Ten může být tam jako tady. No, tak... To občas máme tyhle fóry, no. No tak je, vy tak... si viete vystrelit za sebe, no, to je... za prvé a za druhý, to je takový český, že my uděláme úplně sami něco nečekaného, ale i sami pro sebe vlastně. My se umíme překvapit, jako. No, ale druhá pravda je, že ono to neznamená tak moc v tom celkovým politice, tak lidi nějak žijou, pracují. Teď jste si polepšili ekonomicky. To ano, no. Cítíte to? Nie. To tak, jako to vždy někdo len vyhlasí v televizi, že je to lepší my si hned dáme s Ivankou víno. No, to by sme u nás boli ožratí v jednom kuse, že by sme neboli. No. Ale vy oslavujete dopředu někdy, takže... Mě u nás to stále zlepšuje, kontinuálně. Co euro? Vadí vám euro? Naopak, já jsem velmi spokojený s ním. Jo. Ako, keď som chodíval do Čech, tak všetci, vy ste takí euroskeptici strašní, mám pocit. No my ne, ale my sme tam hození, ako takhle. No, ale teda, aj to euro je výborná vec, podľa mňa. Vy máte tie veľké mince, to je také, že... Myslíte tu 50-ku. 50-ku, to je čo si strašné. Ty sa snažím zbaviť, hned tak ji získam. Ja mám roztrhaných, ja som 5 vláčkov. To je dve kalhoty, přesne, tak je... Ja když mám 50-ku, hned s ní pryč. To je kulhám, kulí. Čiže a keď človek ale ide do zahraničia, to je výborné, že všade vás zrazu tak akceptujú, že tak prídete do... No my sa sejdeme u bankomatu zase všetko. Co dělá vaše pani? Ona je teraz už... Koľka ty rok si na materskej? Prepašte, že takto... Či no, na materskej... Ta sa lekla úplne, když ste sa zeptal.
Máželka nie je na materskej, lebo máme 12 ročná, 9 ročná. Nebylo divný už ten výkřik na mateřské? Kolik rok už je na mateřské? To mě překvapilo. Nie, akože teraz deti dospeli do štádia, že strašne veľa majú tých krúžkov a tak, že v podstate tá matka sa v dnešnej dobe mení na... Ale máte... Na taxikárku a na také, že... Bože, a máte syna a dceru? Áno, syna a dceru. A syn je starší? Áno. A hodní deti? Áno, zlatí sú, blondiak. Akože on je blondiak, ona je tmá, ale taký zlatý, oni sú zlaté deti veľmi, obidvaja. No a proč zúrazňujete to blondiak? To jako, tak... že jste dobročin, dobroděj, že se o něj budete starat i tak, jako... Nie, nie. Já jsem byl od prvého momentu sám překvapený. Modrovokej? Modrovokej blondák. Ale tak se na mě podobá, že to je, to se někdy geneticky poměšalo. Že se podobá? Fakt se na mě podobá, no. Říkají vám lidi. Říkají, no. No. Tiež sa, keď sa usmeje, tak má ten zvláštny animovaný. On má taký to... Áno, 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 áno. Jak by ste to nazval, tohleto? Toto by som nazval, čo ja viem... Ja. Rozpolená dýňa, ja neviem. Ja bych tomu říkal danglák. Danglák? No to máte vy, to ja myslím, že to málo kdo jiný má. Totiž opravdu to v první fázi si říkáte, na čem on má ty úchyty a jak to tam má udělaný, že to může. Jako, když jsem to chvíli sledoval, tak jsem vám to začali závidět trošku. Já jsem si říkal, ten když má hlad, tak to je hned hotový, že jo. To máte ale pravdu, no. Že odevřete tu pusu a řeknete, že nasyp to tam, já půjdu do práce. No, ona vezme takový to na uhlí a... No ne, ale... Jinak to nikde se neprojevuje, takhle když sedíte, tak máte takovou pusinku, člověk by neřekl vůbec, že se to může všechno, taky musíte mít ty tkáně měkký. Nevím, co se tam děje. A ty kosti, tohleto. Já se fakt strašně bavím na těch chalanoch, já za to nemůžem, jakože je to fakt, já to nerobím na schvál. Ne, to já to ne, ale, to by ale, na schvál nešlo. A vyzerám jak idiot, já si to strašně... Ne, nevyzeráte, je to strašně verte zajímavý. Verte mi, že vyzerám. Ne, je to strašně zajímavý, není to pro každýho, no. Ale je to... Je to strašně zajímavý, ale fajnšmekr jako já pak už vůbec nic jího nesledoval, než prostřih na vás a když jste se smál, tak hned... Většinak si to měřil sám a připadal jsem si jako, že se ani nenažeru. No to je kuriózní věc a to je v setině vteřiny půlka hlavy zmizí. Teda jako a pak se vrátí ten obličej zase, což jako pro diváka je zážitek, no. Já bych vás rád rozesmál do tohletoho, nešlo by to, co by vás tak rozesmálo, že byste dostal tenhle ten rozpolcovač? Já bych si musel, já hovorím, že to je celý taky nějaký, já se musím vyvrátit, no já to nesedím za tím stolem, čiže to je možná. No tak dobře, tak je možný, že na to ještě během času tady dojde, ne? No, možná, no. Výhoda je, že tohle nikdo nepřehlídne, kdyby se to přihodilo. To je pravda. Daniel Dangle. Dámy a pánové. Vy jste myslel, že vám chci zabránit na pití? Yes. Jakože, dámy a pánové, vrátí tu láhev zpátky. To nehrozí, ne? To je zdarma. A když tak vám ještě přinesem. Děkujem. No, a Danieli, pardon. Nalejte si tam hodně. Jestli chcete, můžeme přijít k belíček.